Dobrý den lidi, já se dám u nového videa. Dneska se hrávám Cocomelk. Už jsem tady to hrál. Jsou tady zbraně, tady snipky, rifle gun. Pak jsou tady pistole, jsou nový už. A pak tady něco na oči. A to je nepotřeba, protože to je za ty. Pak tady je ještě nějaký obleček, nějaký křídla. A jo, je to za diamanty. A jako první vždycky, když tady tu hru začnete hrát, tak dostanete tady to. A když chcete nějaký kupovat, no tady ten Magic, ten léčí ostatní, ale nemůžete se s ním léčit sami. Protože je bomber, toho taky mám. Má větší ránu. Dobrý, jestli si vzít brokovnici nebo snajperku. Ukážu vám to. Nejlepší u něj je mít tady tu zbraň. Bocen 901. To je dobrá zbraň a hlavně nejlepší k němu. Pak tady je tady to, ten lídne někam. Tady ten se může teleportovat. Za toho se dneska zahrám. Ten se obrání. Takový ninja, který není vidět. My si zahrajeme za toho, který se může portovat. Umím za něj hodně dobře hrát. Jsou to nějaké mapy, které, jo, přesně takhle. Tady ta, ty bráho nějak rychle tady jsou, ne? Asi života potřebuješ medika. Jo, přesně. Za mě je bomber. Dáme bombera. Jo, počkej. A se to od začátku. Když mám tam, tak si dáme jinýho. Že mi to teď nebude, protože já nejsem rozehraný. Ty bylo, prohráli jsme a nestihli jsme ukázat další. Teď jsem rozehraný, dostali jsme 10, tady to máte. Pak tady nahoře vlevo, to je win a tam je 10 grošů, to jsou peníze, tady máte jména, proti komu hrajete. Tady je taková mapa, která tady musíte sbírat, tady to my musíme sbírat. Bílý, ty bílý musíme dát. Proti hráče musí dát tady čoko, musí dát kuňa. Musí dát ty hnědý. Do tamtoho jiného, který je u nich, musíme dát zase svýho. Dobrý, že ty jména nejsou vidět. Uvidíte, jsme jim to sebrali. A teď utíkáme na naši základnu. Už se nám vůbec dostaneme. Máme zase naše tady máte nahoře. Zatím ne, co tam musí dát? Do hádě. Já se mi říká. To je špatné, to je velmi špatné. Že jsou tady protihráči. Co to tady dělá? Tady pak máte lékárničko tím.
Léčíte protihráče. Ty bláte, no vidíte, ty má. Tak to je debil. Jo, a když si koupíte třeba na tady to je třeba bombera, vždycky si to koupíte jenom na jednoho. Teď si vezmeme bombera, že skoro je nulový, no jednou jsme zabili. A druhý má zabat. Teď si zase dáme tady toho, tady ten má větší damage. Tady ten, to byla ten, nevím, co tady ten dělá. Myslím, že vidí, nebo nevím. Myslím, že je neviditelný. Ježiš, jsme se tam stihli vyzkoušet, takže se vezmeme ještě jednou. Asi nahrávám 6 minut, to je dobrý. Ty mají brokády a pak ještě ty snajperky. Když se nám hodil ten medic. Já tady jenom na chvilku viditelný. To je úplně k ničemu. Když ho takhle zabijete, pak ho ještě dorazíte, jo. Dorazíte ho pro toho medika. Čili dáme si medika, aby jsme vám ukazovali, až někdo bude mrtvý, tak vás musíme oživit. Tamhle žijeme. Ne, nestihli jsme ho oživit, tak to je škoda. A ukázali jsme vám, jak se to dělá. A dáme si tady to. Ten se portuje. Jsem mu tam dal ránu. Dáme si tady to, na to mi to někde. Možná hrám proti hodně dobrému týmu. Teď takhle vypadáme. Ten... No to asi spadlo. Každém takhle se to můžou přes něj střílet. To je zraní. Říct, proč se nestřílem. Tak ten měl hodně dobrou zbraň, takže na tady to našlo. Na brokoli, a se tady toho i nevyzbila.
tady se nám schoval, to je byl. A prohráli jsme, ale byl jsem druhý. Moc cool, nebudu mít možná 3 level up. 6 kg dokonce, a jsem... tak to je hodně blbé. Tady je to strašně dobrá mapa, ale tady to... Necháme se zabít. Nebo necháme se zabít. Máme to zkusit tady zabít. Někoho tady zabili. Nějak nám zabije našeho. Tak to je blbé. Dáme se koukal. Teď. Náš prd je mrtvý. To je blbý. Ne, to je 1-0. Ne, dáme tam granát, takže... A pořád se ho necháme, je dobrý. Jiný panáček tam nemůže. Zabili mě skoro. To je 3 smrti, jenom jsme zabili. Strašně blbé. To nefungovalo. Mě zabil do prdele. Tady asi ukončíme. Ukázali jsme si všechno. Zkusím tady pak nahrát XPčka a peníze. A no ještě minutu. Se nám tam povedlo. A se po toho bombera. Poslední hra. Vyhráli jsme. Já tady pro naše video ukončím. A máme, kolik máme peněz? 900. Takže buď si koupíme příští hru. Tady to, ale spíš tady to. A já se tady s vámi loučím a